Český politický život je podle něj imunní vůči jakýmkoliv principům. Je to jen klub kočervů v plechovce, kteří se těší na další volby a další posty, prohlásil o českých poslancích. A v mírnější verzi mluví o kafíčkové salance parlamentní politiky. Sám bývalý politik, dnes hodně úspěšný advokát Jan Kalvoda, dnešním hostem osobnosti Plus. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezký den přeje Barbara Tachecí. Osobnost Plus Tak pane Kalvado, když sledujete volební modely z poslední doby, tak jakou perspektivu pro Česko vidíte? Žádnou optimistickou, žádný z nich mi nepřijde nádějný. Chcete vypočítávat. No. Ne, netřeba ne spíš mi řekněte, čeho se nejvíc obáváte. Já se nejvíc obávám dvou věcí a to alternativy nebo dvou, dvou trend tendencí. Tato vláda to má těžké objektivně spadla do několika významných problémů současně včetně rozhazovačné politiky minulých vlád. A je, je jí třeba přiznat, že má velmi obtížné kulisy. Na druhé straně si nemyslím, že je úplně přesně zvládá a že to je jen z části její vina nebo odpovědnost, chcete-li. Protože mám pocit, že... Velmi významné systémové kroky, jak se ošklivě říkal, politici teď tak mluví, že jim k nim chybí odborný aparát. Já myslím odvaha, že řeknete. Tak odvaha chybí politické scéně, tak 25 let si myslím, možná 30, abych si také nějakou odpovědnost sám sobě připnul. Ale to, co vlády dělali se státní službou, s odborným aparátem, vytrénovaným k obsluze státu a politicky neutrálním, je hanebnost, která se teď sčítá. Je obecně známo, že zákon o státní službě, který měl odpolitizovat a měl jí dát jistotu, takže byl za prvé o 20 let odložen a za druhé, když už nabil účinnosti, tak je karikován a každá ta vláda neodolá si vycpat státní aparát svými straníky, sympatizanty nebo lidmi na nějakou speciální práci čímž samozřejmě se ztrácí kontinuita té státní zprávy, státní služby i její odbornost. A to si myslím, že kulminovalo v době, kdy tato vláda byla povena dělat určité kroky, pokud je o systém veřejných financí, penzí, protiinflační politiky a podobně. Jinými slovy, máte pocit, že v době, kdy měla dělat tato vláda zcela zásadní věci, tak měla ministerstva a odborné útvary vyplněny sympatizanty hnutí ano? No, ano, ale předtím už byly ta místa vyplněna sympatizanty ČSSD. Pan Závodál, jak by mohl vyprávět tomu ministru zahraničních věcí. A předtím zase ODS, takže to je trend, na kterém se podílejí skoro všichni, kdo jsou dneska u moci, ale je to trend dlouhodobý. Hmm. Není to objev dnešního volebního období. Ale abychom neodešli hned od té otázky. Takže jaká varianta z těch, co se nabízí podle volebních modelů, jaká varianta vlády je pro vás největším rizikem? Myslíte příští vládu? No jasně, mluvím už o příští vládě. Uh, no, Samozřejmě nejhroznější by bylo, kdyby se vládo, vlády opět ujalo ano, což je zcela beztvaré v uskupení vzájemně se podporujících a všichni společně sloužících ku podpoře svého majitele, který má tradičnou tradičně soustavně 30% nebo o něco více, to je trend, což je skoro hrozivé, protože, jak říkám, ta vláda je zcela, nebo ta, ta strana je zcela, ještě více než ostatní, je zcela bezprincipiální. Problém je, že asi nebude mít příliš velký koaliční potenciál a pokud pak s vysloveně nacizujícími uskupeními, No a proto se stále víc a víc mluví o budoucím spojení dvou moci spolků, což je ODS a ano, což by mi připadlo long v dlouhodobém výhledu jako ještě strašidelnější varianta. No, jenom v téhle souvislosti připomeňme, že předseda ODS Fiela v tuto chvíli a hodně dlouhou dobu už nutno říci jakékoliv příští spojení s hnutím ano, absolutně popírá a vyvrací. Čili já myslím, že to jsou spíš hlasy, které jdou od lidí, které, kteří jsou mimo okruh současného předsedy. Může být, vůbec nemám žádná fakta k dispozici ani důkazy, ale to neznamená, že jsou o nic méně strašidelnější. Proč si myslíte, že případné spojení ANO a ODS by bylo pro tuhle zemi ještě horší než spojení třeba ANO a komorovců? Protože by definitivně pohřbilo naději na to, že tato, tento politický národ může generovat nějakou slušnou principiální vládu. Kruh by se uzavřel. Já jsem nikdy nebyl v přívrženec ODS, ani její fanoušek, ale po letech, po různých volebních cyklech, kdy vždy vznikly nové, nové slibné strany, které už pro jednou měly reagovat na minulou prokorumpovanou situaci a vždycky selhali, tak Poté jsem se domníval, že co se stane důležitého na české politické scéně, se stane v těch takzvaných tradičních velkých stranách, ODS i ČSSD. Poté, co se ODS sprofanovala nejrůznějšími problémy, tak jsem se domníval, že v opozici stráví čas jistým, jistým oddychem, nechci říct očistou, a také přípravou na budoucí vládní angažba a to odbornou přípravou. A aniž vám můžu dát nějaká fakta nebo sociologické tvrdé údaje, tak si myslím, že se to nestalo. A... Pardon, obojí se nestalo? Nebo respektuje ani jedno? To znamená ani ta odborná příprava, ani ta očista? Tam mi chybí ze všeho nejvíc. A pokud o toho očistu, mám pocit, že odes s výjimkou celkem reprezentativního a sympatického vystupování předsedy strany Pana Fialy, tak se mám pocit, že se tam ještě posílilo takové to politické machrovství, taková ta orientace na obsluhu sebe sama v té politice a nikoli v témat, která jsou důležitá pro stát. A... To v době, která je velmi turbulentní, kdy se překresluje světová geopolitika, kdy máme zohumní válku, kdy kolabují veřejné finance, všechno souvisí se vším, tak můj pocit je, že ODS na to připravena jako strana není. A pokud by se spojila s hnutím Ano, pak by se kruh uzavřel, ODS po druhé u vlády a myslím, že už nebude kde brát. Říká Jan Kalvoda, dnešní host osobnosti plus, ale když jsme mluvili o té nové geopolitice v souvislosti s ruskou agresí, tak nemůžeme nespomenout, že to byl právě předseda ODS, který jako první vyjel směr Kiev. A nemáte pocit, že právě takovéhle? Ano, bylo to gesto, ale gesto, které bylo velmi vymlu, vemlouvavé, bych řekla, jak pro stranu ukrajinskou, tak ruskou, tak ale i pro nás doma. Myslíte si, že tohle byl počin, který patřil k těm zásadním? Já bych byl pro tuto chvíli ve chvále tohoto počinu ještě vřelější než vy. Strašně důležitá věc, za kterou panu Fialovi patří vděk i respekt. Mimo jiné i proto, že celý parlamentní systém po desetiletí asistoval u toho, kdy. Zahraničně politická, ale i hodnotová orientace České republiky byla na zcela opačném azimutu. Byla nejen spochybňována, byla prostě otočena. To gesto bylo z tohoto důvodu, že politika se stává také z gest strašně důležité a zejména v tu dobu bylo strašně důležité. Ale když k tomu přičteme ještě naše údajně velmi nadprůměrné fungování v rámci Evropské unie, a další věci, tak pořád si myslíte, že tahle vláda pro, není jakoby naladěna na ty geopolitické změny, ke kterým dochází? Mluvíme o zahraničně politické agendě, kde této vládě není co vytknout, kde je naopak nutno jí daně chválit. Hmm. Hmm. Já spíš mluvím o té vnitropolitické agendě, o základní sebedefinici Českého státu jako právního, demokratického, založeného na principu lidských práv a vládě zákona. A tady si myslím, že Česká republika. Žádný velký výkon nepodává. Mimochodem, The Economist v posledních týdnech zveřejnil takovou hitparádu států, které říkají tomu Crown kapitalism, Vlastně oligarchických států. Základním srovnáním je hodnota majetku velkých společností či osob, oligarchů chcete-li, vůči hrubému domácímu produktu. Česká republika je na hezkém druhém místě za Ruskem, před Mexikem, Singapurem a podobně. A to je problém, který si myslím, že je úplně základním problémem České republiky po tři dekády. Oligarchové. To znamená, nefunguje právní stát, ale právní stát se pootáčí versus zájmů velkých finančních skupin. Už nevíte, kdo je klient a kdo je, kdo je ten, kdo obsluhuje. Jestli je to politika nebo jestli to jsou velké skupiny. Dovedete si ale představit, co by se teď muselo dít, jsme-li v právním státě? aby se ta oligarchická struktura narušila? Kdybych to věděl, tak se přihlásím o cenu za politologii. <laughs> Nemá to žádné jednoduché řešení. Proto jsem do značné míry skeptik, pokud je o krátkodobé výhledy. Muselo by se začít u sebe. Musel by se stát čti veřejná moc, včetně soudní moci začít chovat demonstrativně korektně, padni komu padni, jak říkal kdysi jeden politický genius. A to se mi nezdá. A pokud obecenstvo vidí, že politika si z pohrává, jak se momentálně hodí, tak kdo by tomu státu vyjadřoval nebo cítil nějaký respekt, notabene kdo by, kdo by se choval principiálně, když se... Držitelé moci principiálně nechovají. Víte, vy docela často, já vám rozumím, používáte slova principiálně, princip a tak dále. Jaký si myslíte, že je v tuhle chvíli vlastně ten? Nejdůležitější princip nebo dva principy, kter, který se jakoby vymyká České republice s rukou a není tam tak pevně ukotven, jako by měl být. Je to právní stát, nebo co to je? Je to i právní stát, ale ono nelze oddělit ty principy, kterými se Česká republika sama definuje v ústavě jeden od druhého. Ono jde prostě o jednoduchou věc o praktickou politiku, která přesvědčí veřejnost, že se těmi principy řídí. Jinými slovy, řekněte mi, proč je tuším ještě trestně stíhan, či vyšetřován bývalý premiér nečas za to, že poskytl nějaké trafiky nějakým svým poslancům, to je historická věc. Zatímco, což bych byl byl v pokušení stavět tak na mez práva a ne úplně čisté politiky, ne nutně jako kriminální čin. A proč se zavřela voda nad situací, kdy prezident republiky, míněno tím Miloš Zeman, se pokusil uzavřít jiný obchod, a to s předsedou nejvyššího správního soudu, za pár rozsudků v věcech, na kterých mi záleží, ti dám funkci. A Svět se nezbořil, sněmovna se dívala stranou, nestalo se nic. Rozumíte, jednou tak, po Já druhé vám tak. Rozumem. Za druhé, to, o čem mluvím, je, aby ta politika skutečně byla politikou a nejen zákulisními kšefty. Protože eh, velmi pobavila odvaha poslanců dnešní poslolecké sněmovny, s kterou zřídili vyšetřovací komisi, která má vyšetřovat, co se to za toho zemana na tom hradě vlastně dělo. Ale ti samí poslanci, ty samé strany, to deset let trpně trpěli, aniž si uvědomili, že mají sami odpovědnost za kontrolu exekutivy, včetně prezidenta. To je kocourkov alegrace a proto mluvím o tom, že ty principy tady nefungují a ten stát se stává nesrozumitelný. Lépe řečeno, ti, kteří stát momentálně ovládají nebo drží jeho, Moci se stávají nepřehlednými a vlastně tím demoralizují veřejnost? Já tomu rozumím, ale možná zásadní otázka v tomhle kontextu zní, jestli po těchto principech vůbec česká veřejnost volá. Protože když se podíváte na. Začala jsem těmi modely, mm. na ty modely, tak jaké, jaká strana je neúspěšnější vlastně a kolik principů předvedla za dobu svého vládnutí, tak není to vlastně něco, o co ani čeští voliči ve své věčně bohužel nestojí vítejte v klubu pesimistů, já bych si to netroufl takhle říct, ale mám tendenci s vámi souhlasit, ale otázka je, jestli je tomu tak proto, že ztratili veškerou důvěru za trvání nové české státnosti od roku 90-92, nebo jestli jsou takový jaksi od narození. To je, to je ten základní základní problém. Máte naprostou pravdu. Já nevím, jaká jsou pravidla etické debaty. Kdyby tu pan Babiš byl, moc rád bych s ním o tom mluvil, ale vždyť to je pro boha člověk, který s bídou dá dohromady jednu srozumitelnou větu a to a nikdy pravdivou. Ten člověk, který, se, který provozuje politiku a reprezentuje se hnutí jenom ublíženým poklikáváním, útočením a ničím jiným, má 30% a vy právě kladete otázku, proč je má. Já si to vysvětlit neumím, ale jednou z možností je, jednou z hypotéz může být, že ty takzvané tradiční demokratické strany natolik vykradly důvěru obecenstva hmm. a voličů v, v, v nějaké kultivované fungování politiky, že už jim to jedno. No, víte, v téhle souvislosti, ale co je zajímavé o, o tom vykradení, že přeci teď máme za sebou mnoho let uh, vlády uh, Andreje Mobyše kdy pravostředové strany se k moci ani náznakem nedostaly, tak jak mohli jakoby, vykrát důvěru. Tady byl někdo jiný na vykrádání důvěry, rozumíte mi? Ale oni, ty strany tady byly před ním. A nechovali se vůbec o mnoho lépe. Čili myslíte si, že se to tahne skutečně takhle dozadu? Je to velmi subjektivní a já nejsem nestraný. Já jsem po jistou dobu byl jaksi účastník těch dějů a také jsem pamětník, ale myslím si, že to byl problém české politiky od začátku. Korektnost, férovost a dělat gesta, i když bolí, jen proto, abychom si koupili u veřejnosti důvěryhodnost. To se myslím, že se nám za 30 let příliš nedařilo. Vzpomeňte si na ohlášenou blbou náladu v roce 1997 Václavem hmm. Havlem, to jsou všechno události tohož druhu, na což reagovala opoziční smlouva. Obludný příspěvek český k světovému k konstitucionalismu, něco neuvěřitelného. Proč potom se máme divit, že přišel další, který něco slíbil ne, jako pan Babiš? Ne, jasně, ale to, o čem mluvím, je, že v podstatě každá partaj, která podle volebních modelů by se dostala do parlamentu, hmm. tak má za sebou nějaké černé období. A e, přesto stále z toho vítězně vychází ten Andrej Babiš. <laughs> je to záhada a já doufám, že nějaký, nějaký inteligentní tým e, multidisciplinární nám to vysvětlí. Já tomu poctivě nerozumím. E, vysvětlení typu on lidem rozdává e, a zadlužuje budoucnost, to je pravda. Ale jestli to má stačit k vysvětlení, že má tisíckrát usvědčený poplet a, a ublíženecký lhář takovou podporu, tak je to hodně smutné, ale já nejsem odborník na tyto sociální jevy. V době, kdy ještě Miloš Zeman vládnul na hradě, tak jste patřil k té řadě jeho výrazných kritiků. A tenkrát jste volal potom, abychom při příští volbě byli náročnější. <těk> Máte, nebo takhle, dopadla ta další volba tak, jak jste si představoval, zhruba? Prezident Pavel vydává, mohli použít té politické hantýrky správné zvuky, dává důrazy na správné věci a v tom smyslu, myslím, nemám co vytknout. Jenom budu sledovat a obávám se, že až vstoupí do praktické politiky, což bude muset, mm. prezident je sice nadstranický, ale má v ústavní politice velmi významnou roli, která nikdy neví, kdy přijde. Tak se obávám, respektive přál bych mu, aby si udržel tady tu pozici a politického konfliktu se nebál, protože. Co jiného má prezident dělat než politiku? Musí, myslíte tím, že se musíš zbavit v takové té povinnosti zalíbit se všem? Ano, což není <laughs> což není snadné, protože si v tom člověk velmi rád hoví a uvolebí se v tom. Celá ta kauza, která se mu vlastně jako jediná věc zatím nepovedla, kauza. Pana doktora Fremera, který byl kandidován na ústavního soudce. Myslíte si, že je to prostě chyba, která, která se může stát každému? Nebo je to nějaké systémové pochybení, jako že bychom měli být teď s nastraženými tykadly a sledovat, jestli se nestane něco podobného? Tahle kauza představuje mnoho věcí. Za prvé je to bez pochyby chyba, která se může stát každému a každý systém je tady od toho, aby ji už neopakoval. Tady bych nebyl nějaký příliš přísný. Podle mého soudu je to chyba natolik citelná, která postavila veřejnosti mnoho otázek, že, že ji dokonce vítám. Hmm. Protože za prvé je pravda, že politika, o, že diskuze o justici a její očistě od komunistických protagonistů je opožděná strašlivě o 30 let, že skoro nedává smyslu. Za druhé smyslu určitě dává v případě soudců ústavního soudu, což je výjimečná, výjimečná záležitost. E, za třetí pro mě ale znamená něco, něco ještě jiného. Pokud se nemýlím, tak doktor Fremer měl unizóno podporu navrhujících snad všech krajských soudů, možná vrchních, hmm. nevím. A to si myslím, že je komunita, která je informovanější, než byli poradci pana prezidenta Pavla a, a, a samozřejmě než on sám. A pokud určité věci, které ho podle mého soudu právě diskvalifikují z účasti na nominaci na ústavního soudce, byly v justici známy a přesto tu podporu získal, pak to znamená, že, a proto jsem řekl, že skoro tuhle událost vítám, že by prezident mohl, podle mého soudu měl, iniciovat diskuzi o něčem tak důležitém, jako je důvěryhodnost justice, ne před 30 lety, ale dnes. Mimochodem, ta podpora jiných soudců, kterou jsi zmínil, tak jsou k ní různé výklady, ale jeden z nich je takový, že jako lékaři taky soudci drží prostě spolu a podporují se z principu toho, že jsme jedna parta, když to řeknu lidově. To tam nemohlo hrát tu roli. Máte na mysli takový, takový stavovský sentiment ano. sebeobraný. Ano, ale pozor, nemluvíme o všech soudcích nebo soudcích jako takových, mluvíme o soudních funkcionářích. Ano. Víte, já mám soudce rád. Já bych sám soudcem být nikdy nemohl, protože bych si na to netroufl, ale o to víc mám rád skutečné soudce. Soudce je totiž jen soudce Anzich. Až v druhé řadě má být nějaký kariérním postupem jak vytvořený funkcionář správní soudní soustavy. Soudce jako takový je strašně důležitá věc, protože připomeňme si, justice, soudnictví je jedinou státní nepolitickou mocí. To je poslední bariéra, kam se můžete obrátit proti, s žalostí o ochranu proti politické své voli. A ta diskuze by o tom měla podle mého soudu začít probíhat. A nebude to diskuze odbornická, nebudou se účastnit soudci, ale bude se jí účastnit veřejnost podle mého soudu. Jen to by mělo smysl. A e, proto si myslím, že bychom se k tomu měli nevrátit, ale vracet. Um, – Úplně na závěr, pane Kalvodo, prosím stručně. <laughs> – um, um, Prostě máte pocit, že um, soudci, nebo vůbec lidé, kteří působili v justici před listopadem, takže v okamžiku, kdy um, se podíleli na lidském utrpení, takže by už pro boha tolik let um, po roce 1989 v tom systému být neměli? Ne, tenhle paušální pohled nemám. Není soudce jako soudce a tenhle paušální pohled by jen pomohl schovat ty konkrétní problémy konkrétních soudců pod koberec, takže pravý opak. Jan Kalvoda, advokát, bývalý politik, byl dnešním hostem osobnosti Plus. Moc děkuju. Já děkuji za pozvání. A hezký hm. den z Plusu přeje Barbara Tachecí.